jsem Alenka Nadváková a chtěla bych vám říct, že pokud si chcete vyřešit svůj život, to, abyste byli šťastní, nehledat příčiny svých problémů a neštěstí okolo sebe, v těch ostatních, přijďte na kurz metody RUŠ, objednejte se k terapeutovi nebo si kupte aspoň knížku, protože se dozvíte, jak se dá změnit váš život tak, aby jste mohli žít šťastně a užívat si ho, i když nejste úplně dokonalí.